Obec Větřkovice se nachází v oblasti Hrubého Jeseníku. Příští rok bude slavit již 720. výročí od svého založení. Je zde velmi bohatý společenský život a ročně se zde koná zhruba 60 akcí. Jednou z největších je setkání výrobců a sběratelů hlavolamů a jiných kuriozit. Je to 14. setkání, my jsme před těmi 14 lety uvažovali, jakým způsobem bychom Větřkovice zkusili propagovat tak, aby se vědělo v širším okolí. V prvním ročníku to byli kamarádi, kteří něco sbírali, spolky naše větřkovské, které ukazovali, jaká je jejich činnost. A postupně jsme přidávali. A jak můžete dneska vidět, sál je nabitý nejenom účastníky a návštěvníky, ale najdete tady spousty zajímavých sběratelských oborů a jak jsem říkal, ukázky starých řemesel. S mnoholetou tradici se organizátorům setkání každoročně daří ukázat návštěvníkům něco úplně nového. Letos tady máme opravdu 3 světové novinky. Je to hanojská věž o 64 kroužcích. Dále je to koruna krále Karla IV. Na počest 700. výročí Karla IV. A máme tady hlavolám s názvem Větřkovice. A já bych řekl, že je to už druhý hlavolám, který má název Větřkovice. A tím jsme se vlastně stali jedinou obcí na světě, která má 2 hlavolámy s názvem obce. Na výstavě toho bývá k vidění spousta. A co na návštěvníky v letošním ročníku čekalo? Hlavolamy, které tady jsou vystavené, tak hodně z nich si můžeme vyzkoušet. Samozřejmě můžeme i nějaké koupit. Letos jsem připravil nějaké hlavolamy, které si můžou vyzkoušet jako takhle na skládání, to znamená, že jsou i železné, i dřevěné, i umělohmotné, které si můžou tady jako návštěvníci vyzkoušet. Zároveň se snažíme ukázat i stará řemesla, nějaké věci, které jsou schopny vyrábět naše občanky, členky Červeného kříže a vlastně je možno vidět, jak se kdysi leco zvyrábělo. Lidé se rádi dívají a zejména děti na to, jak se věci vyrábějí ručně, jak vidí přímo ukázku tvorby a vidí, že věci nejsou lisované, že nejsou strojně dělané, tak proto mám sebou sadu dlát, mám dřevo na ukázku a vyrábím drobné věcičky, třeba rozpracovaná slovička. My tady prodáváme vánoční ozdoby ze Slezské tvorby z Opavy a každý si tady může nechat na přání přímo namalovat baňku se svým jménem nebo s vánočním přáním. Máme baňky kulaté nebo tady máme takové formičky, že si každý může vybrat. Od kominička, po andělka, po různé medvídky a podobně. Tak my jsme dovezli wimbledonské talíře od Petry a z posledního roku trofeje, které získala. A pak tam máme veškeré trofeje na fotografiích, tak aby diváci se podívali na ten průřez od roku 2009 až do roku 2016. Jsou to věci pro děti, pro dospělé, každý si tady najde svoje místo.
Za svých 14 let trvání si akce získala spoustu příznivců. Na výstavu se jezdí podívat jak lidé z blízkého okolí, tak i zdaleka. Je to akce, která se stala tradiční a známou nejenom v České republice, ale i v okolních zemích, protože sběratelé, kteří k nám přijeli, jsou ze Slovenska, z Maďarska, z Holandska, z Velké Británie, takže ta účast je opravdu mezinárodní. Impreza jest bardzo ciekawa i bardzo interesująca. Nam bardzo, najbardziej podoba się sama inicjatywa i pomysł zorganizowania tego typu spotkania, w którym można zaprezentować wszystkie wspaniałe rzeczy, które robicie na co dzień, a tym bardziej, że zarażacie inne kraje, zapraszacie i jest to możliwość wymiany, pokazania tych wszystkich wspaniałych rzeczy, które są efektem pracy zwykłych ludzi. Jest to niesamowicie ciekawe i bardzo inspirujące. I tento ročník zaznamenal velkou účast. Několika návštěvníků i vystavovatelů jsme se zeptali na jejich dojmy. Akce se mi hodně líbí, jsem tady poprvé a musím říct, že mě to hodně nadchlo, jsem tady z toho nadšená, líbí se mi, kolik je tady lidí a kolik je tady zajímavých věcí k vidění. Jezdíme tady každý rok, už asi pátý rok, takže líbí se jim moc. Občas si vždycky nějaký hlavolám si odnesem domů, takže jsem spokojený. No, mi se líbí ty dřevěné hlavolamy, taková ta práce víc jako řemeslná, tam je víc, a nebo pak ty ocelové, no, ty pohřbívané hřebíky, no, moc se mi jich nepodařilo složit, ale no, prostě je to fajné, no. Větřkovice je obec, která se mi velmi líbí a velmi ráda se zde vždy vracím každý rok, i několikrát do roka. Dnes mě nejvíce asi zaujaly hlavolamy, které nesou jméno Větřkovic, což si myslím, že si Větřkovice skutečně zaslouží. Dnešní akce je akce, kterou podporuji a velmi ráda se jí účastním a nejsem zde poprvé a ani naposledy. Je to nádherná akce, já vím o té akci už delší dobu a skutečně tady tohle to je paráda. Podívat se na krásné hlavolamy, podívat se na spoustu dalších zajímavých věcí, které jsou kolem, určitě stojí za to. Já vždycky říkám, že každý by si měl právě na takovou vesnici třeba zajet podívat. Ve městech máme spoustu různých akcí, ale ukázat, že dokážeme takovéhle akce uspořádat na vesnicích a konkrétně třeba tady ve Větřkovicích, já si myslím, že to skutečně stojí za zhlédnutí. Nas najbardziej urzekła już sama impreza, już jest wspaniała, ale wszystkie wyroby drewniane, które tu są prezentowane, są wspaniałe i bardzo ciekawe. Dodatkowo rękodzieło i wszystkie panie, które szyją i przedstawiają różne robótki i różne zwierzaczki, również są wspaniałe. Pierwszy raz spotykamy się z Kołowrotkiem, tym, który jest na scenie. Dla nas jest to niesamowite, że możemy na żywo zobaczyć, tak jak kiedyś przedło się nici, tak możemy to zobaczyć na żywo. To jest bardzo ciekawe i bardzo fajne. No, jsem rád, že jsem byl pozván na takovou akci do Větřkovic s panem Ledererem, protože pro lidi je třeba dělat akce takového charakteru. Co mě vždycky nejvíc zaujíme to, že se dokážou ti lidé tady sejít, vyměnit si zkušenosti, posedět, povykládat a prostě udělají z toho opravdu hezkou akci. Určitě velmi pěkná akce, my tady jezdíme každoročně už několik let, takže určitě spokojenost a návštěvnost je tady velká, takže není co dodat. Jedním ze sběratelů hlavolamu je pan Kotisa. Tomuto koníčku se věnuje již několik desítek let. Pocházím z Ostravy, jo, jsem sběratelem hlavolamu a tyto hlavolamy sbírám už od roku 1972, takže je víc jak 40 let. Moje sbírka teď se rozrostla už na 700 kousků, to znamená, už mám 700 hlavolamů ve své sbírce, kterou tady vystavuji, jo, ve vitrinách, a diváci tím pádem se můžou přijít podívat, jaké hlavolamy za těch víc jak 40 let jsem prostě nazbíral. Toto tradiční setkání by se neuskutečnilo nebýt nadšení všech organizátorů a finančních příspěvků obce a Moravskoslezského kraje. Samozřejmě dáváme k dispozici tady sál a prostory, podílíme se finančně. Samozřejmě ta akce potřebuje nějaké finance, takže se snažíme zajistit finančně. Jinak akci zajišťuje samozřejmě náš bývalý pan starosta Dušan Lerer, který je takovým duchovním okcem tohoto setkání.
Rada kraje poskytla na tuto akci dotaci ve výši 30 000 korun, což byl požadavek tady vedení obce, jestli bychom jim nepomohli. Takže samozřejmě pomáháme velice rádi. Já se tady s vedením obce a vůbec s panem Ledererem, bývalým starostou, znám poměrně dlouhé roky, takže vím, že ta akce je skvělá a vždycky jim pomůžeme. Přijďte, přicházejte, příští rok se sejdeme opět, bude to jubilejní 15. setkání a já si myslím, kdo tu přijde, tak je určitě něčím obohacen, protože jsou tady věci, které běžně v životě nevidíte. Zaznamenali jsme i několik vzkazů organizátorům. Pane Lederer, Dušane, já vám děkuji za to, že jsem byl pozván a že to máte tak bezvadně zorganizované a obdivuji vás za tady tuto činnost a vůbec obec Větřkovice a všechny drobné obce, které se starají o blaho lidí s minimálními rozpočty, takže všechna čest těmto organizátorům. A jenom si přeju, aby čím dál víc lidí na tyto akce chodilo. Máme naděje, že spolupráce, která została zawiązana w tym roku, będzie kontynuowana i będziemy często spotykać się mieszkańcy gminy Świerklany razem z tutaj z mieszkańcami miejscowości. Vzhledem k tomu, že jsem tady poprvé, tak se mi tady moc líbí, takže děkujeme za pozvání na akci. Ať pokračuje dál, že tahle akce je super. Je organizátorům obrovský dík za celou jejich práci, za to, co zde dělají pro občany i pro spolky, i pro ty, kteří zde předvádí své řemeslné umění a pro občany určitě přijďte, stojí to za to. No, organizátory, to musím jim poděkovat, protože tato výstava jako se koná jednou v roce a prostě vynikající, scházíme se zde sběratele z celé republiky, takže prostě vždycky rádi se vidíme a děkuji organizátorům za to, že vlastně toto prostě oni provádějí. Hodně úspěchu do dalších let. Jak jsem to na volám, tak.